Čau lidi, v tomhle videu si ukážeme můj den, neboli moji denní rutinu, když je škola. Takže dejte tady odběr, like, jelikož strašně moc procent z vás se dívá na moje videa, tak nemá odběr, že jdeme na to. Vstávám většinou v 6:40 nebo v 7, záleží jak se mi to hodí a záleží taky kdy jdu spát. Takže jo, už jsou nějakých 2 hodiny, já tady mám, teďka se budu číst knížku, jelikož mám brzo 14 deník ve škole. A tady tím videem, jestli se koukáš na to video, tak jdi číst, teď tě pobízím tě, aby si šel číst, takže jo. Teď si dám krátký rán, dám si nějakých 3 kilometry, jinak omlouvám se ten vítr, ale dneska je hodně větrno, takže let's go. Doběháno, mám nějakých 2 kilometry. Tady vám dám výsledky, jdeme domů. Tak já mám tady jabko, poběhu, vitamíny potřeba. Budeme dělat nějakou další aktivitu. Takže jdu teďka na kroužek a ozvu se, až budu na cestě. Takže mám tady večeři, vajíčka. Teď se snažím jíst hodně zdravě, takže mám tady takovou zdravou večeři. Ozvu se vám pak až někdy potom. Mám tady konec tady tohoto videa. Pokud se vám tohoto video líbilo, tak tady dejte like, odběr, jakož tohoto video bylo hodně náročné jak na točení, tak na stříhání, tak na čas. Takže dejte mi follow na můj Instagram a u dalšího videa zase čau.